Ahoj lidi, vítám vás Darty na návod na hru World of Tanks. Dneska si budeme povídat o kamuflážích. Takže co je potřeba k tomu, abyste byli takřka neviditelný? Takže určitě doporučuji maskovací síť. Maskovací síť vám přidává 25% k tomu, abyste byli takřka neviditelný. Maskovací síť funguje tehdy, když stojíte a aktivuje se až po 5 sekundách. Tudíž, když jezdíte, tak nefunguje. Pak bych doporučoval ventilačku. Ventilačka vám napomáhá k 5% k maskování. Pak doporučuji pro bohatší lidi, co nepotřebují například hasičák, opravy, či lékárničku, tak doporučuji tyto věci. Je to jídlo, potrava pro posádku. Potrava pro posádku každému členovi přidá 10%. Tudíž i 10% k maskování. Pak bych určitě doporučoval kamufláž. Kamufláž přesněji na tank. Vnější vzhled se to jmenuje ve hře. Je to přímo tady nad těma spotřebníma doplňkama. Je tam více druhů. Máte tu zimní, letní a pouštní. Můžete koupit trvalou na 30 dní nebo na 7 dní. 7 dní a 30 dní je za kredity, trvalé je za goldy. Ceny se liší podle týru. Tak, teďka přejdeme tady ke skillům. Tohoto si nevšimejte, vzal jsem první fotku, co jsem vyfotil. Tak, když máte tank, jakýkoliv, tak máte posádku. Posádka, když dostáhne svých 100%, tak se tady objeví takový plusko a tam si můžete dát skill. Můžete tam dát, co tam máte na výběr. Jestli chcete, abyste byli neviditelný, takřka neviditelný, tak tam dáte maskovačku, maskovací skill. Maskování se to jmenuje. Maskování funguje už od prvního procenta až do dosažení z tého procenta. Tudíž se to zvyšuje od 0,5 až po 50%. Tak teďka v praxi. V praxi to vypadá následovně. Jestli chcete být takřka neviditelný, tak se musíte schovat. Samozřejmě nemůžete stát někde na volní pláni. To vás pak naspotuje pomalu každý, kort na 10. týru. Takže k tomu vám dopomáhej Bůh, ne kecám, k tomu vám dopomáhá kroví. Tudíž schováte se za kroví ke směru, odkud víte, že pojedou. Samozřejmě nebudete stát obráceně, nebudete si schovávat zadek. Takže v kroví stojíte tak, že když stojíte takhle, tak ze předu nesmí být nic vidět. Nevím, opravdu jsem se nikde nedočet, jestli se to vztahuje i na dělo, ale podle mýho na dělo asi ne, protože Panther 2 by měl velkou nevýhodu, jelikož vám má dlouhý dělo. Takže k tomu vám dopomáhá kroví, tím způsobem, že nesmíte střílet, musíte stát, nesmíte se hejbat. A pak vás někdo nespotne. Musíte doufat v tom, že to zabije někdo jiný, než se to k vám dostane. Pak je další systém, nebo další věc, že si můžete schodit nějaký stromy. Tady vidíte, že jsem si schodil dva stromy. Jeličnan a listnatý strom. A stojím ještě za křovím. Tudíž mám větší šanci. A můžu i dokonce střílet. Ale nesmím se hýbat. Pokud budete s tímto tankem stát tady, tak už vás naspotujou při střelbě. Když budete stát, tak možná ne, možná jo, podle toho, co na vás pojede. Teď si koukneme tady na to. Existuje mod, který vám po stisknutí tlačítka F9 zobrazí takovýhle kolo. Kolo si můžete vybrat barevně, jak chcete.
Je to kolo o průměru 15 metrů. To vám ukazuje váš, když stojíte v křoví, tak 15 metrů od vás může být další křoví a můžete přes něj střílet a oni nás nezaspetujou. Funguje to i tak, že když budete stát, tady se vrátím k tomu této fotce, tady, jo, a couvnete si od těch 15 metrů, aby ten kruh začínal před tím křovím, tak přes něj taky můžete střílet, jo. Tudíž to funguje takhle s tímto kruhem. Maximální spotovací dohled, na kterou vzdálenost vás můžou spotnout, je 450, ne, 445 metrů. Říkám to dobře? 445, jo, přesně tak. 445 metrů. A tímto dílem by jsem se pro tuto část návodu loučil. Z kamufláže jsem asi řekl takřka všechno, co sám vím. Jestli něco náhodou třeba na něco si vzpomenu, tak to dám do popisku. A pro tento díl se s váma loučím. Pokud se vám video líbilo, určitě zanechte odběr či like nebo koment. Pokud se vám nelíbilo, tak zanechte dislike, což asi nebude velmi dobré. Ale aspoň do komentáře dolů, není to tak těžký, dáte komentáře a tam napíšete, co se vám nelíbí, nebo co by se mělo zlepšit, nebo co by jsem si měl dávat pozor. A příští video bude o spottingu, takže se určitě těšte, bude to podobný a krátký. Tak jo, a se s váma loučím a u dalšího videa, zatím čus.